Vítáme také ty, kteří sledují internetové vysílání ČT24. Je to skupina příznivců po celém světě, po celé planetě. Víme o některých lidech z Turnova, z Lomnice, kteří v tuto chvíli zasedají... Zdravím Vráťu v solopiskách. Vráťa. V tuto chvíli zasedají ke svým monitorům a sledují v přímém přenosu představení, které potom je možno sledovat i ze záznamu znovu. Tam to já cítím takové nejnapínavější, když někdo je tady, sedí tady a pak si to pustí tam znovu. A už se těším na to, pořád se to neděje, že některý z diváků tady se začne promenádovat na jevišti, aby si pak mohl sám na sebe podívat. Na tom. Vítám zde bohatýrský smích Nina na svém vozíku. Co pořád s tím vozíkem, Nino? Proč už nechodíš normálně? Co mě, zlobíš mě pořád na vozíčku? No přesně, abych tě zlobila. Že jo, proto. Nina na vozíčku jsme se seznámili kdysi tak, že seděla po představení na svém vozíčku a měla tak nohu přes nohu. Nějakou takovou minisuginku, takovou pruhovanou punčošku. A já jsem šel tak jenom okolo a říkám, nožka přes nožku? A ona řekla, musela jsem jí trošku pomoct, ale je tam. Od té doby se známe a pokud přichází na představení, tak necháváme u vchodu heslo nožka přes nožku. Přichází. Tak také vítám tady Ninu za pojízdné naše spoluobčany. A my na jevišti jsme stále ti samí dva. Samotní jsme z toho vždycky překvapení, že se sejdeme, že se to podaří. Jsme tu, protože už jsme starší, že jo? A může se stát, že třeba zapomeneme nebo něco popleteme. Zatím pořád ještě na představení trefíme, přicházíme, scházíme se. Jsme tu včas před představením. Nepleteme ani den. Zatím se neděje to, že by někdo čekal s kytarami tady o den dřív. Takže je to pro nás svátek, že se nám to pořád takhle hezky daří. Že já to tak nechci přehánit, že pořád nám to pálí ještě, že víme klidně, že dneska je pondělí a nemáme s tím problém. Samozřejmě se orientujeme a prostě hraje se od 7, tak jsme tady a pak jenom do půl 8 počkáme, že se teda, než přijdou diváci. Tak kolega, který dnes... Já jsem to byl teda už v 7 ráno, no ale... Ale to nevadí, to se stane. To... Lepší než kdybych tady byl třeba zítra v 7 ráno. Já myslím, že Viktor má nějakou příhodu se svým synem Krištofem, že on nějak jednou vstal nějak ve 2 ráno omylem a šel na vlak, že jo? A proč se to stalo? On si poplet... To byl nějaký složitější období a stával jsem častěji, že tak stál v průběhu noci a šel si vařit kakao, který on měl rád a já jsem ho většinou při příchodu z divadla zabrzdil, že já nechci vrátnout. Ale jednou to dopadlo tak, že jsem taky tak přišel a... Nějakou skoro okolností ještě byla i moje partnerka vzůru a nějak něco šla nahoru a přišel dolů a říká, hle, on není doma Krištof, ale přitom doma byl, to je divný. A říká, to je tak divný, teda, když doma byl. A tak jsem mu zavolal a říkám, kde jsi? No. A nádraží. A já říkám, co tam byla? Čekám na vlak, ne? Když to školu. A říkám, ale co, 2 hodiny ráno? No aha. Přišel domů a mu říká, nebylo ti divný, že jsi nikoho nepotkal, že no jako zdálo se vlastně jako divný, ale byla zima tmá, tak chodím do té školy a většinou je zima tmá. A vidíte, a to jeho syn je mladý člověk. Syn Viktorův je dokonce mladší než Viktor. Skutečně. A to Viktor je z nás nejmladší z našeho souboru, z našeho tělesa. Takže jsme tady, 5/6 dneska, bych řekl, dosáhl, je to závěrečné představení v tomto kalendářním roce, závěrečná vizita, tak si myslíme, že dosáhl prostě vrcholu elegance. To je... Dnes se Pierre rozhodl zkombinovat všechny své nejsilnější zbraně do jednoho jediného kostýmu. A já jsem využil darovaného trička od Ivety Švecové, to je malované tričko, a mě se dneska hodí na ten zimní slunovrat. Takže jsem si ho vzal jako symbol slunovratu. Je to prostě něco, čemu se nevyhneme, bude to už za týden. To se nedá nějakým způsobem okecat, nedá se říct, že to není. Prostě je to, slunce ubývá. Ono neubývá, ale ta zem se tak naklání, že to vypadá, že slunce ubývá. Jeho méně a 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 méně až do 21. Pak se 3 dny čeká.
jak to dopadne. A pak se 24. to oslaví, že jako jo. Že už to slunce přišlo. Zpívá se to v té písni, že narodil se Kristus Pán, ale myslí se vlastně to sluníčko, které znovu tedy ukazuje svou sílu, znovu to, že přichází. Tak tady je takové tričko, no. To jsem si tak oblík. Tak to je dneska asi k tomu oblečení, k tomu všemu. No a... Normálně tahle ta pasáž trvá tak půl hodiny, jo. Teďka bohužel se to nějak zkrátilo, no. Tak budeme se teďka počkat. Bylo chvíli, málo reakcí, no. Málo. Chvilku si počkáme. Jsem se kdysi ocitl při natáčení takového televizního pořadu a tam byl nejmenovaný moderátor. To bylo z diváky, s živými diváky. Dobrý den, prosím. Jak se omlouváte? Pojďte se ukázat. Tady pojďte na svět. To je ono, ty jdou pozdě, tyhle ty lidi. No pleskač, já mi si říká, jsi splzný, ne? Davide, já jsem velice rád, že jsi dorazil. Já jsem se na vás velice těšil, takže vlastně to je první česká. No, všechno bylo první tady. První, jakože, který vás uvidím živě. Živě. Takže teďka je ten pocit, že to je naživo? Ne, a celou dobu to bylo jen tak, jako když jsem jezdil třeba v autě, tak jsem měl vás zapnout. Zapnutýho v autě? Zapnutýho v autě. Jako zní to divně, ale normálně prostě v autě, myslím, že spoustu lidí vás poslouchá třeba v autě. Cože? Není možný, kdyby vás někdo poslouchal. Myslíš, že teďka někdo z těch lidí má dojem, že je v autě? Ale je to možný, ono dneska už pak je možný všechno. Davide, jsem velice rád. Vypadá, že ti to otecký pozdrav. Ten vypadá takhle zůstane palec. Aby se vypořádala ta spirála, ukážeme i divákům na kameru a divákům v sále. Otecky si podávají ruce takto, protože třesení rukou považují za nepřípustný vstup do energie toho druhého, takže na vinou, pak dají na srdce a pak udělají malinkaté kolečko. A vychutnávají tenhle ten věn. Tak moc mě těší. Napadobně. Děkuji vám. Tak David je tu, takže můžeme začít. Ano? Prosím? Já jsem rád, že máš tak mohutnou fantazii, že se natolik vžíváš do toho pocitu a i jsem rád, že obraz je vyveden tak dokonale, že to vypadá, že ta svíčka opravdu hoří. Ale je to obrázek. Je to obrázek. I když jsem teď trochu znejistěl. Je to obrázek. Ale můžeme si dát jenom takovou první, dobře. Je to svíčka jako obrázek. Pojďme, pane doktore, já se omlouvám, že vás ruším v neděli večer, že jsem přišel za vámi přímo domů, ale mě strašně pálí na prsou. Kdybyste se mě mohl podívat, pálí mě na prsou. Při dýchání, ale pálí mě, i když nedýchám. Pálí mě prostě na prsou. Je tohle možný? Kdybych si na prsou hřál hada, je to možné, že by pálil? Doktore, já vím, že vás ruším zrovna těsně před vaším... Zrovna jsem měl inspirační chvilku. Já vím, že máte kytarovou chvilku každou neděli večer. Myslím na takovou píseň jednu. Říkala mi to vaše žena. Mluvil jsem s ní před chvíli telefonem. Jmenovala by se, je to svíčka jako obrázek. Vaše žena? Je to svíčka jako obrázek. Moje žena se jí jmenovala tak sama. Si klidně ženu pojmenujete, jak chcete, mě je to úplně jedno. Svíčka jako obrázek. Je to svíčka jako obrázek. Písnička. Ale vy mě jdete úplně do rány, vidím, že... Mě pálí na prsou. Kdybych měl na prsou hada, pálil by had, který je studenokrevný? Je to možné? Had by pálil, pokud by byl dostatečně zahřátý. Sám od sebe had nepálí. Nepálí had? Ne. I když se dotknete hada na zem spadlého, nemůže pálit? Had musí být něčím zahřátý. Třeba proudem. Nebo nějakou jinou energií. Třeba když na něj dlouho svítí slunce, tak potom had se zahřeje. Jak dlouho? Dostatečně dlouho. Doktore, jak dlouho svítí slunce na hada? Tak, aby pokud by slunce svítilo jenom chvilku, tak ho nezahřeje.
Ne? Ne, nebo zahřeje, ale chvilka, jenom trošku. Můžete kvantifikovat chvilku? Jenom pro můj klid, abych byl trochu, abych aspoň vědomost nějaké měl. V televizi tolik informací vždycky dostanu a také bych chtěl nějaké informace od vás. Já vím, že máte kytarový večer, já to vím, manželka mi to říkala, mluvil jsem s ní na váš mobil, který vy jste nezvedl, zvedla ho ona. Říkala, že ona mi vždycky zvedá mobil. Pozor, někdo ještě? Dobrý den. To byla ona? Šla někam uklidit mobil a teď se vrátila. Šukala po kuchyni. Já nevnímám vůbec žádné takovéhle dvojsmysly. Já jsem velice, velice v tomto smyslu netečný člověk. Víte, co se stane s Karlovým mostem, když se na něj sedne moucha? Ne, jak dlouho. I když jenom na chvilku. Co se s ním stane? Prohne se, ale málo. A úplně stejně se zahřeje had. Vy mě houpete. Ne, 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 ne. Úplně stejně se zahřeje had, když na něj slunce zasvítí jenom chvilku. Zahřeje se, ale málo. Když na něj svítí den. Zahřej se, hadečku, ale málo. Zahřej se, hadečku, ale málo. Sluníčko svítilo a nehřálo. Sluníčko svítilo a nehřálo. Doktore, vy mě tak uklidňujete, že mě přestává pálit na prsou. Začíná mít na prsou standardní teplotu. Kdybyste tu píseň o tom, mi zahrál o tom hadovi. Přijel jsem autem. Je to léčivá píseň. Jeden člověk mě má v autě stále zapnutého. Jmenuje se David. Má vás asi místo pásu. Do Švýcarska se to vždycky hodí. Místo pásu? Nevím, jestli se mi ta představa líbí, doktore. Do Švýcarska často chtějí pás. Se Švýcarem není špás. Kein špás. Já? Das ist eine Kontroll. Passport, Passport, Passport. Das ist eine kleine Kontroll. Passport, Passport, Passport. Welche Sport macht es euch? Deine Kar ist meine Kar. Čekáme na přepojení Eurovize. Deine kleine Kar ist meine Kar. Du bist Schweizer Schweine. Das ist eine Kontroll, liebe kleine Kontroll. Nemáte tam nějakýho hada, že ne? V takových nás koších bývá kobra. V Indii, když zahrajete na píšťalu, vyleze kobra a rozevře ten svůj takový, jako to vole, které má to kobra dostrát. To jste jako mluvil teďka se mnou, jo? Prosím? Já nevím, já mám stažené okýnko, takže mluvím, slyšíme se, ale já si tu povídám s Davidem. Ten podvozek je nějaký vysoký. Ten váš podvozek. To máte všichni u vás, takhle vysoký podvozky? Je
je to, podvozky jsou tady, pod svíčkou jsou podvozky. Nadvozky jsou nad svíčkou a ve svíčce jsou vozky normálně. Za starých časů jsme svíčkou voskovali třeba i běžku. Řidič ten se švýcarským celníkem naráželi trošičku na jazykové bariéry. Nešlo ani o jazykovou bariéru, jako spíše o pojetí kontroly. Myslel jsem tady ty podvozky. Entschuldigen Sie, bitte, ich nicht spreche Deutsch, ich nicht verstehe. To já vidím. A kola máte kde? To je nějaký vznášedlo nebo co? Tohle to je... Problém. Ich bin tschechische Tourist. Ich spreche nicht Deutsch. Ich verstehe nicht Deutsch. Kein deutsches Wort. Ten člověk měl tak strašlivou němčinu, že švýcarský celník... Schreckliche Deutsch... Dobře. Ich brauche Dolmetscher. Ja, Aber Faber Dominaber. Und das ist was? Das ist was? Nein, das ist Žiguli. Žiguli? Kein was, Žiguli. Das ist ein Žiguli? Ein Žiguli. Du bist Žiguli auch? Nein. Ich bin Chauffeur. Tschechische Chauffeur. Ich verstehe nicht Deutsch. Du bist Chauffeur und das ist ein Žiguli? Ich bin in Žiguli. Žiguli ist... Golem, no. Golem. Dieser Pass ist ein David und Goliath ist hier. Aber was? Kontrola se začínala trochu komplikovat. Švýcar najednou přešel na češtinu. Za šoférem začala vznikat řada jaksi dalších šoférů a mezišoférů. Začala vznikat v hlavě švýcarského celníka nebo reálně v takzvané skutečnosti? Warten Sie! Volal do prázdného prostoru nebo na řadu? Warten Sie, hier ist ein Kontroll, ein großer Kontroll. Ja? Danke. Doktore, jsem rád. Jsem rád, že mě připravujete na ty těžké životní situace. Nevím přesně, jestli tohle to někdy opravdu použiju. Nevím, jestli se vydám tím směrem. Raději bych byl, kdybyste píseň o hadovi, nebo o té svíčce, jak jste říkal. Co říkáte na můj nový trenažer krizových životních situací? Je to zajímavé. Zatím musím dosvědčit, že křeslo je velice nepohodlné. Skutečně ty šprýcle se zarývají se do stehen, do hyždí, takže člověk nechce na tom nějak setrvávat dlouho. Je to vaše snaha o takzvanou rychloterapii, kurzterapii, je velice chválihodná. Blitzterapii. Eine Blitzterapii. Ja. Je a to ještě se vám taky může stát, že když byste se třeba zvrhnul. Myslíte v metafyzickém slova smyslu. Když byste se třeba zvrhnul, tak spadnete opravdu hluboko. Myslíte, kdybych třeba zaujal nějaké nepřípustné stanovisko myšlenkové, kdybych se tak zvrhnul, že bych se třeba dožadoval?
To už by třeba samo o sobě stačilo. Třeba, já vám řeknu například, co mě napadlo, jak bych se mohl zvrhnout. Já bych vešel do dopravního prostředku, ono se to říká prostředek, ale je to i vepředu, i vzadu, a je to všude okolo. Jmenuje se to prostředek, není problém. A to se tak tomu se tak tomu se to... A teď bych zakřičel. Starší, uvolněte místa mladším! Bylo by to zvrhnutí dostatečné? To by se muselo vyzkoušet. No tak... Zkusil jste to, vidíš? Neskusil. Vy jste řekl, kdybyste se zvrhnul. A já jsem si představil, kdybych, jak vy říkáte, zvrhnul. Nebo ta jazyková bariéra opravdu... Ne, opravdu, někdy bylo s doktorem domluvit se velice těžké. Používal stále tu svou odbornou terminologii, ta slova jako zvrhnul, padl byste opravdu hluboko. No všem, kdo se má vyznat ve skutečných významech těchto výrazů, když to říká lékař? Že? Ke všemu, doktor, všechno myslel úplně selsky, jaksi přízemně a primitivně. Doktorem se stal totiž mimoděk. Nechci ti skákat do řeči, ale velice mě nadchlo, že se doktor jmenuje všechno myslel. Doktor všechno myslel. Přesně tak, to byl ten důvod, proč se stal doktorem. Jeho jméno všechno myslel. Jej jaksi samo určilo být doktorem. Oliver všechno myslel. Ne? Oliver všechno myslel. O to všechno myslel? On vždycky toužil být popelářem. Proč ukazuješ na proutěný doktor toužil být popelářem, ale neměl v tom zase úplně jasno. Doktore, mohu na chviličku si stoupnout z toho příjemného křesla terapeutického? Na chvilku bych se prošel. Je to opravdu silná káva. Je to vlastně takový novodobý žebřiňák. Rozumím tomu správně, žebřiňák. Něco mezi žebřiňákem a pranýřem. V tom je jaksi určitá terapeutická hodnota toho prostředku. Pranýř je ten předchůdce nýře? Pradávný? Nevím, kde je nýř, ale... No, nýř. Mohl by to být klidně... Promiňte, doktore, jestliže používáte slovo pranýř, musíte také znát slovo nýř. Nýře... Stejně, když řeknete slovo paruka, znáte ruku. Řekli tedy pravěk, znáte věk. Řeknete jí prazdroj, znáte zdroj. Nýř. Řeknete jí prase, znáte se. Řeknete jí pravidlo, znáte vidlo. Tak řeknete jí pranýř, tak snad máte pojem o nýři. Nýřany, vám nic neříká? Nýř, ani? Aha. Tak, doktore, stačí, když trošku... Znám jen ano. Že vy děláte dneska hloupého? Doktore, vy děláte hloupého dneska? Doktor měl dny, kdy dělal hloupého? Máte tím své pacienty, kteří ho měli za chytrého. Přicházeli pro radu a dozvídali se jenom nesmysly. Přišel jste přece jen poněkud nečekaně zrovna. Je neděle večer, vím, byl kytarový večer, já to vím, já se omlouvám. Chystali jsme si tady s manželkou takový kytarový večírek. Co říkáte na tajemství proutěného košíku? Jak jim teď odpovědět a nestanovit si tím diagnózu? Nebojte se, ta otázka nebyla diagnostická. Doktore, nevěřím vám. Je to něco jako Rorschachův test, vidíte? V koši je nastražený molý tanec. Je to podkovička pro štěstí. Podkovička pro štěstí. Molý tanec ve tvaru podkovy, který podržel doktor jako samopal. Molý tanec ve tvaru podkovy pro štěstí umístěn v proutěném košíku, pleteném téměř ručně. Co je na to odpovědět doktorovi, aby to nevyznělo? Proč myslíte téměř?
Že by ho má žena neupletla celý ručně? Připadá mi místy trošku strojový. Budu si s ní o tom muset hned zítra při snídaní prosím. Nechtěl jsem do vaší rodiny vnést nějaké divné energie. Promiňte, doktore, že jsem se zmínil o téměř ruční práci. Předpokládal jsem, že je to celé upletené naprosto ručně. Pakliže vaše žena pletla tento koš stejně jako váš nátělník? Ten jsem si pletl sám. Ano, je to můj nedělní náčelník. Já to chápu, máte s manželkou práce přesně rozděleny. Muži pletou náčelníky a ženy pletou proučené koše. Měl být původně basketbalový, avšak předala tam i dno. Je pravda, že kdyby byl bezedný, tento koš, že by mohl být basketbalový jako překvapení pro hráče. No nic, chtěl jsem jenom říct, že vaše rodina mě nezajímá. Přišel jsem se svým problémem a co je horšího, doktore, zapomněl jsem ho. Vím jen, že mě pálí na prsou, ale nevím, jestli jsem kvůli tomu přišel za vámi. Udělal jste mi snímek? Doktore, mohl byste mi udělat snímek? Vidně na můj mobil, není problém. Vidně to vidíte na můj mobil, tak a i s bleskem, ano. Dá se to k nosu a kouknete. Tak, děkuji. Ukažte, jak to dopadlo. Snímek. Proč mi nechcete dát můj snímek? Vrátil jste mě fotoaparát a snímek jste si nechal? Ten snímek musím ještě vyvolat. Teď se musí ustálit. Mohli bychom udělat časový skok a dostat se přímo k vyvolávání snímku? Docela by mě to zajímalo. V jaké komoře budete vyvolávat? Jak chcete v neděli večer dělat časový skok, když i Bůh odpočívá? Zdálo se, že konečně terapeut přišel na pořádný kalibr. Je pravda, že v tu chvíli jsem si uvědomil, proč by mě nemohlo pálit naprosto, když Bůh odpočívá. Včera v sobotu mě nepálilo. Zítra bude zase všechno v pořádku, Bůh bude zase v akci a všechno bude. Dobré, a zrovna odpočívá, tak mě trošku pálí. No tak asi nejsem hodný asi, že hodného nepálí. Asi jsem dnes nehodný. Doktore, uklidnil jste mě nádherně, Bůh odpočívá, pálí mě naprosto, všechno je vlastně v pořádku. Nevím ani, proč jsem přišel. Pojedu s Davidem. Asi pojedu domů. Šťastnou cestu do Kostnice. Ano, už vyšly hvězdy. Pomalinku pojedu. Já se nezvrhnu. Jak tu kytaru dovedete pohladit? Jak vy tu kytaru dovedete naladit? Už běží hvězda. A běží Boha nahradit. Bůh nahrad! Vylezla z koše večernice. A člověk kouká na hranice těla. Krá!
krásnou cestu do kostnice. Jen. Jen. Krásnou cestu do kostnice. Jen ne. Možná vás teď na prsou jenom trochu pálí. Příliš vážně, příliš vážně, příliš vážně. Příliš, příliš vážně. Příliš, příliš vážně. Příliš. Oni vás vzali. Příliš vážně. Příliš vážně. Na prsou vás pálí. Příliš vážně. Na prsou vás pálí. Teď se jenom nezvrhněte, prosím. Doktor, já nejsem žádný gymnasta. Vy na té hranici úplně tančíte. Pálí mě na prsou a kolem celého těla. Co tam ta babička s tím polínkem dělá? Co pak asi chtěla, co pak asi chtěla ta babička? A svatá prostota, proč má prostota? Proč má tak velké oči, proč má tak velké zuby? Abych tě jeníčku mohla sníst, abych tě jeníčku mohla sníst. Abych tě jeníčku mohla sníst. Babičko, babičko, raději ho sněte. Babičko, babičko, raději ho sněte. A tohle bolí. Si zasvěte. A tohle polínko domů si zasvěte. Babička odchází, ukazuje záda. A hvězdy vychází. Země se točí ráda. Hvězda na zem padá. Jedna hvězdovička ještě noc nedělá. Jenže se neví, která. Neví se, která z nich to je. Každý z nás prý má na nebi svou vlastní hvězdu, doktore. A někdy stávám v noci, když nejsou mraky. Hledám tu svou. Tak si ji vyberte, je jich tam dost. Vyber si tu svou. Každý jen tu svou má za jedinou. Se mi zdálo, doktore, že jsem byl odsouzen k smrti. To jsme všichni. Avšak, když jsem hovořil se svým katem, nevím, proč žádal jsem ho, aby předtím, než mě setne, otevřel ostrým dlátem tepny na mých rukou. Řekl jsem mu, že je to mé poslední přání a že ho musí splnit. A pak jsme se s mým katem oba rozplakali.
Dívali jsme se na sebe a říkali jsme, tak vydá. Jednou ty, jednou já. Střídá se to. Každý v nějaké roli. Pak jsem se probudil. Tepně zavřené, nesťatý. Dneska ausgerecht. A vidíte? A pálí mě. To je tím, že jste se ocitl na hranici, na samé hranici. Je to tak? Také jsem měl ten pocit. Na hranici jde vždycky o všechno. Je tam hra a nic. Je to hra o nic a o všechno. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Nic za všechno, všechno za nic. Království za koně, koně za království. Piona za věž. Koníka za dámu. Je to tak? Něco za něco. Jinak to nejde, doktore. Nic je nic a něco za něco v nicu. Nic za něco, něco za nic. Něco za něco je pořád jenom něco za něco. A proč se nic říká, za něco. A proč, doktore, se říká, nedám vám to ani za nic? Tím se myslí... Ani za nic. Tak. Vám to nedám, doktore. Tím se myslí vlastně úplně všechno. Něco je část z všeho, ale tak. Nic je v podstatě všechno. Doktore! Doktore! Takže nedám vám to ani za nic, tím se myslí, nedám vám to ani za všechno. Ale vy teď děláte moudrého. Vy jste přestal dělat hloupého, doktore, vy najednou neděláte hloupého. Vy děláte úplně moudrého, mě to úplně oblažuje. Zavlažujete mě, doktore, vy mě zavlažujete. Nic je všechno a všechno je nic. Ano, to je přesně můj pocit, když stojím tváří v tvář galaxii. Je to všechno a nic. Když někomu řeknete, nedám vám to ani za všechno, tak se lekne. Nebo nedám vám to ani za zlaté tele. No. Ale když vám řeknu, nedám vám to ani za nic. Tak víte, že nemáte šanci. Protože ani za nic to nedostanete. I kdybyste nabízel cokoliv. Ani za nic. To nedám. A kde není nic? Ani smrt nebere. A že smrt celkem nepohrdne? Často zabere. Nahodíš, navnadíš, smrt skáče, zabírá, zasekneš, táhneš, máš jí. Nenahodíš nic, nebere. Ani ta smrt. Ani ta smrt. Když nenahodíš nic, ani ryba nezabere. A co ryba? Když nahodíš zeď. Když nahodíš zeď, zabere smrt? Včera večer jsem nahodil zeď. Trošku jste se zvrhl, já vím. Manželka s tím dneska měla celý den práci. Nemusíte dál nic líčit, zbytky jsem zahledl v koši. Vraťme se k tomu napínavému bodu, kdy jste řekl, že nic a všechno jedno jest. A někde mezi tím jsme tak nějak my. Nedělejte hloupého. Držte se moudrého. Vystavte myšlenku, vytesejte. Vytesejte vizi, doktore, vytesejte. Ať se mi schladí to pálení. V neděli tesadlo do ruky neberu. Přicházíme jako nic, jako z ničeho nic. Jsme malinkatým spermatozomem. Jsme ničím, skutečným ničím. Ale přitom už jsme... Přitom už jsme vším. Jsme přitom. Přitom být musíme, jinak bychom vzniknout nemohli. Jsme přitom, samozřejmě, kdybychom my jsme přitom už nebyli. Předtím jsme vším. Předtím jsme vším. Vždycky odjak živé. Přitom. A už najednou nám, někdo. Už nám najednou kousek chybí. A teď kousek chybí, my potřebujeme doplnit. Chybí nám sperma, chybí nám vajíčko, najednou nám chybí. Už nejsou v nás, už nejsme vším. Už,
už jsme jenom kouskem, jsme pořád ještě skoro vším, ale sperma a vajíčko už nejsme my. Už chybí! Už to tam chybí. A hledáme dárce spermatu, dárce vajíčka. Přichází tatíček a matička. Vidíme, jak se nic s ničím setkává. Dvě žhavá těla položená. Nejdřív jde tatínek po jedné straně chodníku, maminka jde po druhé straně chodníku, nezavadí o sebe ani pohledem. Ani pohledem. Nevědí, že jsou tatínek a maminka. Nebrnkne. Míjejí se. Ani buňka jim nebrnkne. Nic, prosím. A je mu třeba 8. Míjejí se a on jí možná dá hrdu dozad jen tak. Ani sám neví proč, jen tak, protože je mu jako sympatická. Bum ho. A už to má. Ale ještě nevědí o tatínkovi a mamince, ještě jsou sami dětmi. Ale uplyne čas, to je to rozhodující na této planetě. Jenže. Uplyne čas. Kdyby čas neplynul, zůstali by chlapečkem a holčičkou, nikdy by nebyl tatínek a maminka. Ano, ale když jsme tady vším, tak čas není taky ničím. Bože. Prakticky. Čas a tak prostor. Tak odpočíváš v neděli, kdyby si věděl, co se teď zde děje. Protože čas a prostor v tu chvíli, co v tu chvíli? Čas a už prostor. Už je neoddělujte, doktore! Čas a prostor! Když jsme časoprostor! Jsme-li vším, čas a prostor není také ničím. Také ničím. Takže v momentě, kdy... Jsme-li my vším, tak čas a prostor je uvnitř nás? Pětiletý chlapec již je dárcem spermatu. Potenciálním. On to ještě neví. Ale už se to na něj chystá. Ale už to je vlastně... Už padla herda dozad. Už je to ukuto. Je to ukuto. Už je to ukuto. Je to načato. Je to načato, ale pozor, ještě stále může ministerstvo náhod udělat mnoho různých vyhýbek. Chlapeček se nemusí dožít svého tatínkosti. Nemusí, no. Může ho přijet autíčkom. A nebo vláčem. Může. Chlapeček může i sám sebe nějakým způsobem znicovat. Je to možné. Takhle, ale pakliže jedna ze částí scénáře je rozevřena, setkává se po letech na v tanečních hodinách se svým mistrem. Ona to ještě neví, ale už je mistrem. Navíc mistr jeho. Mistr řekne, zadejte se. Zadejte se. A on přichází ve svých bílých rukavičkách. Tu píseň. Musíme přiblížit. A ona čeká, zda bude vybrána. A nezůstane na octě. A on přichází svou rukavičkou a říká, jmenuji se všechno myslí, chci teď s vámi tančiti. Můj mistr mi to dovolil, teď se budem hýbati. Těla budou u těla, pánev bude na pánvi, bok tu bude na boku, a ruka uchopí lopatku, a ruka uchopí lopatku a přiloží, jak drží muž v ruce lopatku, i hned si ženu přiloží. I hned ti plácne trochu po zadku a mistr rychle přinoží. Co to děláš, hochu? Tu ruku dej výš, chytí za lopatku, ty to dobře víš. Tančíme valčík a taky polku, umíme slow fox i taky foxtrot, umíme sambu a taky čaču. Tančíme čaj. A potom on ji doprovází. Krásný letí den, summer day. Jí zbývá potoknem, jí zbývá potoknem. Krásný letí den, jí zbývá potoknem. Summer day, summer day, summer day.
Já jsem netečný k vašim dvojsmyslu. On vyrývá jejich iniciále do prostřed srdce na jejich kandelábr přímo pod oknem. Vyrývá iniciály přímo do svého srdce. Bohužel je noc a ona to nevidí. Ona spí! Ona spí, ale ona jí se o něm zdá. Summer night, summer night. Jí se o něm zdá a pak najednou jí něco probudí a ona si balí do školy a jde ve 2 hodiny ráno na vlak. Avšak na druhé a pak jí volá... straně města on dělá totéž. Oba jdou do školy ve 2 ráno a oběma volá otec Viktor. Jejich otec představený. Tady Viktor. V tu chvíli je představený. Tady Viktor, otec. Kde jsi? Kde jsi? Jsem syn. Jsem syn a jdu do školy. Není ti nápadné, že nikdo jiný... Ale ona jde také do školy. Ale to on na druhém konci města... Není ti nápadné, že nikdo jiný... Ona jde taky, ale... Že nikdo jiný do školy tu v tuto dobu nejde. Vrať se domů a jdi až ve vhodný čas. Také jí volá její otec, Viktor představený. Tady Viktor. Otec... Pane Bože, snad se jedná o sourozence. Není nikde řečeno, že se jedná o téhož Viktora. Mohou to být 2 Viktorové. Taková škola úplně mě polilo. Máte pravdu, doktore, Viktorů přece je dost. Viktorů otců, Viktorů není jeden otec Viktor, není. Tady také otec Viktor shodou okolností, ale neboj se, není to ten Viktor, co volal tam domů. Volám ti, dcero moje nebeská, co je s tebou, proč jdeš do školy ve 2 ráno? Je to brankář Viktor, ten druhý je brankář Viktor. Toho už vy nemůžete pamatovat, ale to byl teda brankář. Myslím, že Ivo. Brankář Ivo Viktor. O brankáři Ivo Viktorovi se vyprávěl vtip. Ten vtip spočíval v tom, že ze 7. patra vypadlo dítě. Ale dítě letí k zemi. Nikdo neví, co má dělat, ale objeví se brankář Ivo Viktor a řekne všem, rozestupte se, prosím. Dítě padá, Ivo Viktor krásně chytá dítě a pak jenom zadribluje a... Hloupý sportovní žert. Nehodí Ivo Viktor. Ale jak se nám teď hodí, jak se nám teď hodí, že je to ona, která jak se vystřelena... Opak mezi tím trochu vyrostla, co letěla a teď se objevuje. Ale pak z ničeho nic se v našem filmu odehraje situace, která je možná často jedině ve filmu, protože z nepochopitelných důvodů se propojí oba otcové Viktorové. Haló? Tady otec Viktor. Tady taky otec Viktor. Domnívám se, že nejste já. Domnívám se, že vy se domníváte správně. Volal jsem svou dceru, která odešla teď v noci z neznámých důvodů do školy. Vaše dcera? Ano, dcera. A mám strach, že si něco začala s vaším synem, protože vyciťuji, že váš syn také vyrazil. Protože nechápu jiný důvod, proč by se jinak naše hovory spojily. Syna jsem vyrazil sám. Jinak by nikdy nevyrazil. Ležel stále za pecí. Tak jsem ho vyrazil. Je vaše dcera tak nějak... Pěkná, pěkná. Je to hodné, dobré děvče. Foxtrot, jive, valčík, polka, všechno, všechno ovládá. Sami jsme cvičili kroky. Jak váš kluk, jak je na tom?
Nejlíp tančí mambu. To nevadí. Tančil by od rána do večera. Proto jsem ho mimo jiné také proto. Doktore, není už čas na dovolání snímku? Jenom, jestli neúplně... Ano, ano, poslouchám. Promiňte, na chvíličku se mě jenom odběhly myšlenky, omlouvám se. Mluvil jste tak, jako by nesouvisle o synovi. Ne. Tak pane Viktore, myslím, že jsme si všechno řekli. Z vás asi už nic kloudního, zdá se. No já vůbec nechápu, proč spolu mluvíme. Víc nemám ani telefon na uchu. To je tím, že mám handsfree. Máme volné ruce. Já si myslím, že jediné vysvětlení, pane otče, je, že prostě oba dva jsme uprostřed hlubokého snění. Protože i já sice mám ruku na uchu, ale mobil v ní nedrží. Vyvoláváte teď ve mně představu, která ve mně rezonuje něčím skutečným. Cítím, že skutečně spolu asi mluvíme, milý otče Viktore. A dokonce, ať chceme nebo ne, milí tcháne, spolu tcháne. Nebo co vlastně se z nás stane, až ti dva zažehnou plamen. No. Jsou mladí, lítka se jim zapalují. Což o to? Nebyli jsme jiní, vzpomínáte? Na to už se nepamatuji. Také jsem šel se zapálenými lítky. Vy jste se zapálenými lítky jenom šel, já jsem vždycky běžel. Až tak se vám za patama prášilo. Já jsem šel se zapálenými lítky a potkal jsem tu svého srdce a jí to bylo úplně lítko. Chcete říct, že jste potkal matku vaší společné dcery? Ano. Konečně jsem byl rád, že ji potkávám, dcera už byla dávno na světě. Jediné, co mě trápilo, je, že jsem se nesetkal s matkou. To máte veliké štěstí. U nás matka se nikdy neobjevila. Náhle se zjevil prostě syn. Z čisté jasno. To je to neposkvrněné, ano, víme. Ale i tak jsem ho přijal. Jsem rád, že spolu moudře mluvíme. A že cítíme, jak se naše osudy propojují. Nebyli jsme jiní, co si budeme povídat. Měl jsem zapálená i kolena, i stehna, ano. Kdyby tohle nebylo ve snu, tak si myslím, že spolu vůbec nemluvíme. A teď mě doktore pálí na prsou. Mě pálí žáha. Už asi 14 dní. Skončí někdy to pálení, doktore? Skončí někdy to nekonečné pálení? V mládí začneme lítky, pokračujeme dál. Stáru žáha. Já myslím, že by pálení mohlo mít krátkou přestávku někdy mezi březnem a dubrem, protože tehdy nic ještě nezraje a všechno už je vypálené. Doktore, jsem rád, že vedeme koncepčně jasnou řeč. Takže myslíte, není tu naděje, že nám to jednoho dne přestane pálit? Když dost dlouho nic neuzraje a všechno vypálíme, pak by to byla šance. Ale podívejte se na ty naše děti. Ty to právě vezmou. Pokračují v tom, mají zapálená lítka. Tak. Je to nekonečné lidské pálení. To, co se děje na planetě, to není planeta, to je páleta. Mám pocit, že se začíná... Teď jste mi vyrazil slova z úst. Doktore, mám pocit, že se vzdalujete, jako byste se chystal probudit. Doktore? Ano, Jitřenka již... Kdo? Nerozumím, kdo Jitře? Jitřenka jí.
co se děje u vás? Ušitře? Syna jsem vyrazil a tady jí cenka. Syn, ušitře? S Bohem, Viktore. Já jsem se s vámi seznámil, Viktore. Tak snad vás poznám, až se potkáme. Poznáme se po ovoci. To už je vypálené. Poznáme se po vůni. Tak. Jak voní třenka. Jaký třep. To je ještě mladý kluk. Jaký třep prostě ještě. Ještě voní, on to třeba ještě voní. To víte, klukově ještě není ani šest. A ona voní tak, jak umí jenom čtyřletá vonět. Desetiletou otevřeme až příští rok. Tu si schováváme. Ještě je zakopaná. Ještě je zakopaná. A někde i dět někde schoval jednu, které dnes už bude tak 70. A už bude promlčená. Už můžete klidně vykopat. Promlčená láhev. To je ta láhev, kterou muži spolu vypí mlčky. Pouze nalévají, vyklápějí, pijí, mlčí. Až je láhev promlčená. Je to ten moment, kdy se oba muži dotknou dna. Jdou do samotného DNA. Do samotného kódu. Láhev je promlčená až do samého morku kosti. Láhev je promlčená až na samé dno genetické informace. Ve skutečnosti tu chodí oblečené geny. Tálie ceny se dávají geny, tálie ceny. Ve skutečnosti tu chodí převlečené geny, říkají si muži ženy, muži ženy, muži ženy. Říkají si psi a feny, hyenové a hyeny. Ve skutečnosti tu chodí oblečené geny, skryté v tělech, hledají se, volají se, poznají se, hmatají se. Už se k sobě probíjejí geny, ty geny, geny. Už se k sobě probíjejí geny, chtějí se spojit geny, chtějí se spojit geny, chtějí se spojit geny. K tomu potřebují muže a ženy, k tomu potřebují muže a ženy. Ty jsi má, já jsem tvůj, ty jsi má, já jen tvůj. A geny si mnou ruce, a geny si mnou ruce. Ty jsi má jediná, já jsem tvůj, navždy tvůj, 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 tvůj. A mnou si ruce, geny. Už to bude, už jsou v sobě, už se geny blíží k sobě, v těle uložené, jako v hrobě, jako v hrobě. Soma a Sema, Soma a Sema.
Soma a Sema jsou doma. Soma a Sema jsou těmi dvěma, které jsou doma. Sema a Soma. Může jít Sema ven? Dobrý den. Je tu Soma. Semo. Můžeme jít k vodě, pane Viktore. Můžete jít k vodě, ale ne do vody. Na shledanou, děkujem. Šest doma. Sema a Soma. Soma a Sema. Čuka a Geka. Timur a Parta. Vždycky na to musí být i dva. Nejmín dva. Nejmín. Vždycky na to musí být i dva. Nejmín dva. My nejmín dva a čas. Jsme písničkáři toulaví. My nejmín dva a čas. Jsme písničkáři toulaví. My nejmín dva a čas. Jsme písničkáři toulaví. Soma a Sema, Sema a Soma. A geny to pořád baví. A geny to pořád baví. A geny to pořád baví. Dělují si ceny tálie. Genitálie. Genitálie. Jak je to krásně uděláno. Jak je to krásně hotovo. Ach, synku, synku. Orál lísy. Orál jsem, orál, ale málo. Ještě, že jsem netečný k těm dvojsmyslům. Jinak bych se snad musel stydět. Chcete tedy říct, doktore, že vše je vlastně vnitřní hra našich genetických informací v buňkách, které nás ženou vpřed jaksi jako nositele v těch tělech, a my sami podléháme dojmu, že my jsme hybatelé toho, čeho jsme jen nástrojem. Rozumím dobře vaší tezi? Nic takového vůbec nechci říct. Řekl jste to vy. Řekl jsem to já. To nespochybňuji, doktore, vím to. Řekl jsem ty věty, ptám se jen, zda tak to mohu uvažovat na základě vaší vize, že všechno je nic a nic je všechno. Částečně jistě tak to uvažovat můžete. A částečně jistě částečně takto uvažovat. Mohu uvažovat i já. Můžeme takto částečně jistě uvažovat. Částečné uvažování. Avšak nic to neuvažuje. Znamená tak, že tak neuvažuje náš celek, ale pouze některé části, rozumím dobře? Ano, myslím si, že v určitém typu spektra začínám vám rozumět. Tak to uvažovat můžeme, dokonce to tak můžeme. V určitém typu spektra i vidět. Ano, přesně tak. Neboť ono, doktore, se prostupují, prolínají všechno se vším. A jak to chcete? Mluvte za sebe, jsem za vámi. Jak to chcete odlišit? Jak to chcete odlišit? Jak to chcete? Mluvte za sebe. Jak to chcete odlišit? Co? Proč o tom vůbec mluvit? Tak! To je ono! Teď jste udeřil jádro. Jádro louskáčkem. Proč o tom hovořit, když si stejně dělají, co chtějí, parchanti? A já mu stokrát říkám, nepůjdeš ven, nepůjdeš tam, budeš se chovat slušně, nebudeš to dělat. A když tak si nasad něco, a co on? Dělají si, co chtějí, je to zbytečný o tom mluvit. Naštěstí dneska už umíme zmrazit i spermie. Už je umíme zmrazit. Těsně před výstřikem. To je správné. Tak. A mají polegraci, haranti. Tak je to. Tam,
Ne, nadarmo se tady tantra yoga jaksi pěstuje. Kupte holce k Vánocům potratovou pilulku, to je vynikající vynález. Ať si holka zobne. A nebo ať si přečte... Nebo ať si přečte nějakýho mistra tantra yogi, ne? Jistě! Ať nečte žádné tovaryše, ať čte mistra. Ať to všecko zadrží a bude požehnáno na kolik věků. Na kolik věků, zadržení krásné, obrovské. Jedno blbý zadržení a už máme 5 věků požehnaných. Až mistr řekne, zadejte se, ať ví, co má dělat. Tak. Ano, tak. Ne foxtrot, přiblblý valčík. Hovadiny, pěkně k jádru věci. Tak, zbytečný o tom mluvit, keci jsou zbyteční. Má se jít věci, doktore. Dneska umějí tak perfektně zamrazit spermie, že normálně vezmou pinzetou jenom jednu. Teda sice tu nejlínější, ale umí to. Pinzetou? No tak, takovou pinzetkou, no. Oni mají takovou chemickou pinzetku. Bych chtěl vidět toho odborníka, který pinzetou. Chytne jednu spermii. Je to taková jako pinzetička. A spermie musí být hodně zpomalená. No, hodně jsou hodně zamrzlý a... Ona je to ta nejpomalejší z těch pomalých. A tu samozřejmě oni vyberou, že jo, protože ta se dobře chytá. Mě děsíte, co se děje v Babišových ústavech. Mě děsíte, nažená spermie. Veliká naděje pro budoucí potomstvo. Podivný polotovar. Mražené spermie, když se děká. Dejte to do mikrovlnky. Snad se nějaká ujme. Připadá mi to takové studené. Studené početí, doktore. Však hadi jsou studené krevní. Chcete odhadu, aby počínali nějak horkokrevně? Aby si počínali nějak horkokrevně? Hadi je naznačit tvoření uvážlivé. Chcete naznačit, že něco hodně schlazeného může také pálit? Já raději, jak si tohleto pálené mám mimo ledničku, lépe to uchovává aroma. Kolik jen rovin hovoru vy stihnete za vést, ale proto jste doktorem, chápu. Já jsem poslouchal s tím hadem. Řekl jste, že to je uvážlivé stvoření. Dával jsem pozor, nemyslete si. Je to stvoření velmi uvážlivé a hranice... Přeceňujete hada, doktore? Chcete říct, že jste spolkl hada? Jestli ho nepřeceňujete, toho hada. Nepřeceňujete? Mluvíte o uvážlivém stvoření. Had má vždycky stejnou cenu, proč ho přeceňovat? Ale pán Úhoř se nám vykrucuje. No, doktore. Já bych raději hada přecenil, než bych ho podcenil. A když už mluvíme o tom takhle do Švýcarska. Takhle vás tam nepustím. Doktore, vaše terapie je dobrá, ale vůz nemá kola. Je to zřejmě vznášedlo. Vznášedlo přece nepojede přes oficiální hranici. Proč myslíte? Protože nejsem blbej. Nepodceňujete švýcarského hada? Doktore, budu-li na vznášedle, jedu si prostě stezkou klidu. Vyhnu se kontrole, ne? V noci. No, a co bych dělal ve Švýcarsku se vznášedlem? Vydal bych se nad moře, doktore. Letěl bych nad mořem na tou širou plání, té masy vod. Pozoroval bych letající ryby. Letající velryby.
Chtěl bych vidět letající velrybu, doktore. Tak vyletěla těmi dlouhatránskými ploutvemi. Se proletí. Těsně nad hladinou. Kdybych měl znášedlo, poletím nad mořem. A budu se dívat vzhůru celou noc. A hledat tu svou hvězdu. Slečno, vy pláčete, že vám pršelo celý den? Co má říkat ta jepice, které pršelo celý život? Jak pravý básník. Za řádkou lišek neviděl listečky. Jak pravý básník. Muž, který nemá hrb, ten věčně touží pryč. A ženě řekne trp a zlomí oni bič. Jak pravý básník. Hledám lidi mém, jak ve snu žili. Bez srdce však larvy najdu jen. Snové moji běda snové byly. Jistoty je všechny zničil den, jak pravý básník. Ty tomu rozumíš. Tam si se mnou spala. V kamenné věži v lese. Jak pravý básník. A co levý básník? Zajímá se o něj někdo? Každého zajímá jen pravý básník. Nikdy jsem neslyšel nikoho citovat levého básníka. Všichni citují jenom toho pravého. Je tohle spravedlnost? Doktore! Je tohle spravedlnost? Musíš potkat tu pravou a toho pravého. Co vás vlastně? Ještě zvažuji zdáno. Dobrá, ptejte se. Co vás vlastně na těch prsou pálí? Zkoušel jsem mnoho možností, ale žádná není ta pravá. Ani dobré bydlo, ani žáha, ani rybník. Asi to bude přeci jen oheň. Oheň, doktor. Je to oheň, prsní oheň. Je to prsní oheň, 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 prsní žár. Oheň, pálí mě žár. Oheň. Červenám se. Oheň. Líná záře. Oheň. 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 Hřeje prsa. Tváře. Oheň, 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 oheň.
Je to žár, je to žízeň, je to žiži, je to žár, je to žiži, je to žhavé, je to žár, je to žár, je to žiži, je to žhavé, je to žíža, je to žár. Žár pálí, žiži, žhaví, oharek, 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 Krišňák. Ale mám pro vás dobrou zprávu, profesore. Jsem připraven. Poctivý ho nepálí. Hodný ho taky ne. Jen bych řekl, že k terapii máme směr jaksi vytyčen. Rozumím vaší touze po nápoji. Chcete hasit ten žár? Tak tedy? Vy jste si přinesl i meditační dečku? Dovolil jsem si. Přišel jste teda skutečně připraven. Učinit přítrž k tomu utrpení. To pryč. Prostě mě jenom opakovaně srala ta vaše žile. Ten váš terapeutický žebřina. A teď může dojít k početí. Guma je pryč. Desetiletá. A píše. Píše. Píše předchází pán. Pozor, trochu pálí, ale jenom trošku. Spíš tak jako hře, řekl. Mně to chutná jako voda. Jo, každý má to svý. Pramenitá voda. No, co? Ta chvíli bude pondělí. Když se zdržíte ještě chvíli, můžeme rovnou začít podle tyjáře. Jednu věc jsem vám chtěl říct. Není to znášedlo. No, budeme to muset ještě vychytat. Co to tedy je, podle vás? Iluze. Absolutní iluze. Geny si s námi hrají na vznášedlo, tělo a lahev. Jo, jo, ze záhrobí se ozval Morze. Mrzí ho, že mu zrušili telegraf. Morse. A v Morse obrátíš.
Mor si a v mor se obrátíš. Mornost nad mornost. Na nic než mornost. Amor. Amor a jeho šípy. Amor a luk a šíp. Slova si s námi hrají na schovávanou, doktore. Amorovi skrytý mor. Promořený amor. Luk. A luk. A luk. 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 A luk. Slova si s námi hrají na schovávanou, běhají z jazyka do jazyka. To je Babylon. To není babí léto. To je babí lón. Babí lóno. Lóno babí. Babí lón. Babí lón nás zblbl, doktore. Bože, všichni jsme naletěli na babí lóno. Teď sledujte, doktor. Teď vám to říkám jasně. A když už mluvíš jasně, rozumí ti někdo, když mluvíš už jasně, rozumí ti někdo. Rozumí ti i třásně, třásně vědomí. Rozumí ti i třásně, třásně vědomí, ti taky rozumí. Mozkové kliky. Klik, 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 klik. Neurony a jejich zvyky. Klik, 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 klik. Zadejte se. Monihor, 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 monihor. Horské mony. Má milá, tady máš mé slipy a spermie. Spermie do zítřka. Chtěl bych mít čisté do tanečních. Aby byly jako nové. Kdyby náhodou tanečnice upadla a přičichla. Aby její trans nebyl příliš silný. Balčík! Co to tam děláte? To má být válčík! Je to válčík. Malý takový válčík.
Mistře, mistře, ti dva se v rohu parketu líbají. Mistře, ti dva se líbají. A proč vy se nelíbáte? Proč vy se nelíbáte, blbečku, nežalujte. A pak už mistr uchopil mistrovou a předvedli mistrovský kousek. Jediný, kdo nectí neděli, je vesmírný tanec, ten nepřestává, tak praví básník. Jediný, kdo ani v noci nespí, je vesmírný tanec. Vesmírný tanec. Zadejte se. Už planou nety. Už netaplá. Koma, kometa. Když zemřem, stanem se květina. Ve dne budeme vonět pro radost a v noci budeme sami. Pravý básník. Stem. Koš. Vysypat. Koš. Vysypat. Koš! Musíte vysýpat koš! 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 Strašně mě pálí na prsou, protože jsem se včera celou neděli pokoušel vysýpat koš. Jedině tak se mohlo stát, a kdo by dneska, jak jsi se neúčastnil dnešní seance, tak ten by to úplně nepochopil. Jedině tak se mohlo stát, že když ráno, druhý den ráno, terapeutová manželka šla vysýpat koš, byl plný prejtu. Spém! Koš! A jediný, kdo to nechápal, koš! Byla terapeutová manželka, ale... Ona byla zvyklá na ledacos. A tak ten koš... Ta dělala kliky s myší úplně klidně. A tak ten koš prostě také vysílá. Terapeutová manželka s myší udělala i sklapovačky. A jediné, co terapeuta... Koš! ...trochu zaskočilo. Koš! Že k pondělnímu obědu... Koš! Byl prejt s prejtem. Zeptal se. Obrovský je had. Monty Python. Bajný Monty Python. On se opitonoval. Prejtový piton s pitonem. Terapeut se opitonoval. Já se tě opitonuju. Dejte mi katapult! Já se ti z toho tady opitonuju. Cítím, že přistáváme.
strašně se zvyšuje G! Nech si pryč, sprejte! G! G! Dobře! A tak měl tedy pryč v prejtu. Tam je totiž méně prejtu. Terapeut v ordinaci osaměl. Jeho pacient se nečekaně katapultoval. Zůstal po něm jenom koš s hvězdou a prázdný žebřiňák. Mastný flek na stropě. Katapultovat se v uzavřené místnosti. Není řešení. Teda pacient zůstal trochu zaražený. Dál to nejde, doktore. Ozvalo se ze stropu. Takhle to nejde dál. Zkuste vzít nohy na ramena. Svážu se do kozelce za tu hloupost, kterou jsem udělal. Sám si okoušu prsty na nohou. Strčím si palce od nohou do uší. Omotám sebe sama kolem dokola. Budu se ojídat aspoň 14 dnů. Za tu hloupost, za tu nebdělost. Za tu katapultáž. Neděle už končí. Já vím, doktore. Na závěr zaspívíme jenom písení. Každý vesmír má svůj strop. A vydejme se vstříc adventu. Málem bychom bývali byli zapomněli, že dnes je adventní neděle. Neděle milá už končí. Neděle milá už končí. Každý den zas končí. Každý jedna neděle den. Trvala ze všech nejdéle. Trvala to nejdéle. Neděle milá. Neděle. Je to pravda, už končí. Je to pravda. Neděle milá, už končí. Zas končí jedna neděle. Trvala ze všech nejde. Býval nebyl terapeut v ordinaci sám. A kdyby se po jeho písni ozval potlesk. Mohlo představení skončit. Ale v ordinaci už nebyl nikdo, kdo by píseň ocenil. Pacient zaražený ve stropě se zvolna vzpamatovával z katapultáže. Lidé každý dávno ve svých myšlenkách u svého adventního stolu, u svého věnce, u své adventní svíce. Několik z nich muselo věnec i hasit. Neboť prostě samovzněl. Na Štědrý den dal Josef Masopust Ivo Viktorovi jesličky.
Samozřejmě někteří, kteří už nevědí, kdo byl Josef Masopus a jeho Viktor, nemohou úplně pochopit, co se tehdy stalo. Naštěstí šlo o přátelé. Naštěstí u toho nikdo jiný nebyl. Oba muži byli sami dva. Slavili Štědrý den legendární útočník a legendární brankář. Otázka, která zůstává nezodpovězena, co bylo v záloze. Byl to kvašňák? Byl to pivárník? Byl to Jurkanin? Co bylo v záloze? Panenka? Panáček? Kdo se ukáže? Jen doufejme, že ne nehoda. Kdo by čekal, že se svátečním představení na konci přemění v tak bohapusté žertování na účet nejposvátnějších sportovců naší vlasti. Většina z nich armádní generálové. Všichni udukli. Všichni bojovali udukli. A to jak šťastný, tak i veselý. I nový, jen Rockin to trošku. Rockin to trošku rozšířil. Ale to už je opravdu jiný příběh. Někdy není možné představení ukončit. Někdy je třeba ho prostě opustit. Někdy je řešení v rukou diváků. Kteří však, když jsou příliš lační, mohou se se zlou potázat. A ani ukvapený potlesk cíli nevede. Řekněme, že takový potlesk Precox, takový potlesk Anteportas, neocení ani terapeutová manželka, která se na něj do jeho ordinace již nějakou dobu dobývá. A proč? Protože jí poslední píseň vzala za srdce. A ona chtěla zpívat s sebou. Což je tak nesnadné. Zpívat se sebou je něco, co je na hranici tantrické dovednosti. Poděkujeme češtině za tuhle možnost. Poděkujeme českému jazyku za možnost zpívat se sebou. Nebo jít se sebou. Dokáže tohle Angličan? Němec? Maďar? Francouz? Kdo z nich je tak rychlý, aby dokázal zpívat s sebou? A co seba? Jak ten se k tomu staví?
ten, s kterým všichni zpívají. Je tomu rád, že jeho hlas zaniká? V nespočetném davu? A tak zdánlivě zcela nepřípadně příběh uzavírá major Terasky se svým výkřikem preboha, oni tu sebou. Oni tu sebou. Major Terasky, mistr přítomnosti. Čo bolo, to bolo. Terasky jsem so sebou já. Preboha. Ale ani Terasky mu se nepodařilo uzavřít příběh. Ono se mu to podařilo. A pak tedy už může přijít jenom Deus ex machina. Bůh na stroji. Který býval spuštěn v závěru z výšky. Aby dosedl před úžasnými zraky diváků. Viktore, dneska tam nepouštějí 1000 voltů, prosím tě. 400 stačí. Ještě vás pořád pálí? Dneska mě strašně pálí na prsou. Připadá mi, že je tam strašně moc voltů. Hned to bude dobré. Ještě chvíli počkejte. Snad nám to zase nevyhodí pojistky jako minule. Co na to pojišťovna? Neproplatila. Vyhozené pojistky. A pod okny pojišťovny se válely vyhozené pojistky. Kňučeli zmrzačení pojištěnci. Pojištěnec podle vzoru kleštěnec. A tehdy Deus ex machina. Český bůh zemřel na stroji. Deus ex machina. Jestli ani toto neskončí příběh. Bůh sám nasadil sebe a zemřel na stroji, aby mohl příběh skončit. Jestli ani toto neskončí příběh, příteli. Kdo nám pomůže? Voda. Terapeutová manželka. Co jsi čekala? Terapeutová manželka pronikla až do ordinace. Podezírá mi z toho, že pracuje spíš u pojišťovny. Je to voda. Samá voda. Moje to voda. Opili jsme se pramenitou vodou. Doktore. No tak jestli ani to neskončí příběh. Jestli už vám nestačí takový masakr. Pacient zakatapultovaný do stropu. Ordinace, doktor, který drhne tomu příští krev z prstů. Z toho, jak hraje na kytaře. Bůh umřel na stroji. Hvězda padla. Manželka pronikla do ordinace, která pro ní byla samozřejmě vždycky tabu. Překročeny všechny hranice, prostě švýcarský celník neuhlídal.
všechna vznášedla. Ale řekněme si, že je tu šance. Je tu šance, jak ukončit příběh. Má jí v rukou Iva Viktor. Josef Masopust se blíží. Štědrý den přichází, Masopust kličkuje, snaží se dát Viktorovi jesličky, ale Viktor drží nohy u sebe! Modleme se, aby Ivo neroznožil. A Masopust dává Ivu Viktorovi jesličky. Veselné, veselné, růže, kvítek vykvět nám. Trošku to probíjí. Radujme se. Viktor dostal jesličky, ačkoliv držel nohy u sebe. To je čisté paradox českého jazyka. Náročné. Náročné.